pořadu nazvaném S kamerou na cestách se věnujeme cestopisným dokumentům amatérských i profesionálních filmařů. Dnes budeme s Petrem Součkem dále poznávat střední Afriku. V dalším díle se vydáme do Národního parku Královny Elizabeth v Ugandě. Uganda je velmi úrodná země. Cesta z hlavního města Kampaly vede napříč zelenými čajovými plantážemi na západ směrem k hranicím s Kongem. Na cestě za divokou zvěří do Národního parku Queen Elizabeth je po mnoha hodinách jízdy příjemná zastávka u jeskyně Amabere. Krajina se tu už pomalu začíná zvedat k pohoří Ruwenzori a vlhké tropické klima umožňuje růst pozoruhodné vegetace. Pod hustým příkrovem stromů a spletí lián jsou ukryty vodopády a malé jeskyně. Mléčně bílá voda odkapává se stropu a to, co vytváří, připomíná prsa. Proto byla jeskyně nazvána Amabere. Amabere totiž znamená prsa. V parku to jsou ještě 2 hodiny jízdy podél pohoří Ruwenzori. Hlavní plodinou této oblasti, určenou i pro prodej, je káva. Když se kávové boby usuší, skrývá se pod slupkou zrnko, které my známe už upražené. Rostoucí počet obyvatel Ugandy sebou stále nese tlak na rozšiřování ploch zemědělské půdy na úkor přírodních rezervací. Vesnice jako Kagando leží velmi blízko hranic parku a často není zcela zřejmé, jestli jste už uvnitř oblasti vyhrazené ochraně zvěře nebo ne. Lidé tu žijí prostě, ale nespokojenost nebo vyložená bída a hlad tu viditelně nejsou. Kvůli naší návštěvě se sešly i místní ženy. Pečují o své ratolesti, obdělávají pole, nosí vodu nebo vyrábí výrobky z trávy a proutí a keramiky. Dnes už v rodinách prý mívají obvykle jen 3 až 4 děti. Z
zpěv, hudba a tanec je jejich vpravdě přirozenou radostí. Tak hodně štěstí. Jsme tady jak v botanické zahradě, nebo spíše na zemědělské exkurzi. Káva se střídá se sladkými bramborami, banány na vaření, tady roste papája. Mango teprve bude, ale avokádo už dozrává. Půda je velmi úrodná, tak dovoluje několik sklizní do roka. Pěstují se kořeny kasávy nebo jamjam. Nad tím vším mohou růst ještě banány. Lidé se nechávají pohřbít přímo na svých políčkách, nedaleko od chýší svých potomků. Jedním z velkých životních nedostatků v Africe je voda. Žluté kanistry jsou vidět všude a přinášení takové zátěže je každodenní obtížnou nutností. Ananas ještě poznáme, ale proso vidí leckdo poprvé. V Ugandě je velkou hrozbou onemocnění AIDS. Informovanost je už ale mnohem větší a hrozivý růst je snad zastaven. Národní park Queen Elizabeth je přímo na rovníku. Je to oblast vyhaslých sopek, vulkanických jezer a rozsáhlých stepí. Má rozlohu asi 2000 km čtverečních. Na severu je ohraničen pohořím Ruwenzori a na západě jeho hranici tvoří jezero Edward.
Nejlepším způsobem, jak si prohlédnout zvířecí ráj parku, je z paluby lodi. Plavba po kanále Kazinga, který spojuje jezero Edwardovo s jezerem George, je jedním z nejlepších zážitků z Ugandy. Kanál je 40 km dlouhý a dosahuje hloubky 18 metrů. Na březích a ve vodě jsou tisíce hrochů, bůvolů, mnoho krokodýlů a slonů. Početná stáda bůvolů afrických milují vodu. Bůvol obvykle mívá váhu 250, ale až 850 kg a dorůstá délky až 4 metrů. Stáda bůvolů jsou obvykle celkem míru milovná, ale zvláště osamocení jedinci, zvláště zranění nebo rozlobení, jsou obzvláště nebezpeční. To bývají zpravidla staří samci. Břehy řeky společně s bůvoly sdílí vedle slonů i hroši. Váha dospělých jedinců je několikanásobně vyšší než u bůvolů. Dosahují až 3 tun. Na břehu se poblíž vody zdržují velká stáda slonů. Je to stádo slonic se svými mláďaty. Slonice chrání svá mláďata a dobře si všimla příjezdu lodi. Africký orel, obdoba orla amerického, dostal jméno africký orlovec říční. Jakoby v dálce vystupovala z hladiny Kazinga tmavá skála. Ne, to je slon. Sloni se rádi koupou v chladivé vodě. Blížící se loď koupel bohužel ale přerušila. Necítí se ve vodě úplně bezpečně. Tak ji před námi pomalu a důstojně opouští. Na břehu se ostražitě pase skupina samečků antilopy kop. I mezi hrochy dochází k soubojům, při kterých může díky dlouhým špičatým zubům dojít i ke smrtelnému zranění. Zřejmě tenhle mrtvý hroch, plovoucí na hladině, podlehl právě při takovém souboji. Uganda je také rájem pro ornitology. U řeky spatříme především vodní ptáky, volavky bílé, šedé, čápy, husy, pelikány a jiné. Sloni jsou bíložravá zvířata. Jejich jídelníček závisí přímo na tom, kde se zrovna nachází. Všichni ale musí denně spořádat až 225 kg potravy. Tak velké množství potravy musí požírat 15 až 18 hodin denně. Z toho jim zbudou jen přibližně 4 hodiny denně na spánek. Hroch je teritoriální zvíře.
Své území si značkuje tím způsobem, že ocasem rozmetá trus na všechny strany. Soužití především hrochů, buvolů a slonů je úžasná. Ale jsou tu i některé antilopy. Samci vodušky velké mají vroubkované až 1 metr dlouhé rohy. Žijí často osamoceně. Je to jedna z nejtěžších antilop vůbec, dosahuje až 240 kg. Tráví hodně času v blízkosti vody, používají ji totiž jako útočiště před predátory. Stádo slonů dovede překonávat značné vzdálenosti, ale drží se přitom v blízkosti vody, protože každý slon potřebuje denně vypít až 130 až 190 litrů vody a rád se koupe. Při koupání na své tělo chobotem také stříká prach a bahno z břehu a chrání se tak nejen před obtížným hmyzem, ale i proti přehřátí organismu v horkých dnech. Slonice rodí zpravidla jednou za 4 roky. Mládě se většinou rodí jedno po 22měsíční březosti. Samice své mládě kojí 2 roky. Po uplynutí této doby sluně zůstává u matky, i když ta má již dalšího potomka. Slon má málo zubů, navíc stoličky důležité pro drcení rostlinné potravy má jen 4. Potravu tak může jen rozžvíkat a proto má tak malou účinnost trávení. Když ztratí všechny zuby, nemá už v tlamě moc možností potravu rozžvíkat a slon umírá hlady, protože žaludek nerozžvíkanou potravu nerozloží. To se stává zhruba v 70 letech sloního věku. Predátorů tu není příliš mnoho, ale k vodě přišla hyena. Jedním z opičích druhů v Ugandě jsou kočkodani. Jsou to nevelké, maximálně 8-kilové opice, které žijí ve velkých klupách. Exkurze po vodách kanálu Kazinga pomalu končí. Zítra ráno se za zvířaty vypravíme na safari autem. V 70. letech byl park se svými početnými stády slonů, bůvolů, antilop kop, vodušek, topy nebo hrochů jedním z nejlepších safari parků v Africe. Potom ovšem přišla problematická léta 80. Ugandské a tanzanijské vojenské jednotky, které zůstaly na tomto území po odstranění Idi Amina, decimovaly zvěř pro trofeje a hlavně slonovinu. Díky bohu, počty zvěře se od té doby obnovují, i když nedosahují hustoty srovnatelné s parky v Tanzánii nebo Keni.
Před orlem chocholatým prchá i tlupa malých stepních šelmiček mongoose. Ve vysoké trávě se při troše štěstí podaří spatřit i lvici. Takovou informaci si potom řidiči rychle předávají a z okolí se sjíždí mnoho aut, aby byla splněna touha po spatření živého lva. Stepí se potulují početná stáda buvolů, ugandských antilop kop a zdárně se rozmnožují i prasata bradavičnatá. V jedné části Národního parku Queen Elizabeth jsou organizovány procházky s průvodci v lese Maramagambo. Žije tu několik druhů opic. Jsou to paviáni, gerézy, šimpanzi a kočkodani. Není tomu tak dávno, co toto území využívali vesničané, a tak jen některé stromy, jako tenhle, jsou starší než třeba 200 let. Tenhle strom si vybrali za svého hostitele už před několika lety kolonie ptáků. Celé okolí je pokryto vrstvou jejich trusu. Guano způsobuje, že tu nic neroste, a tak se vytvořila v lese bílá mítina. Strom s tímhle hladkým kmenem mívá ovoce. Když je sezóna, přichází se jim živit šimpanzi. V korunách stromů se skrývají plaché černobílé gerézy s dlouhými splývavými chlupy. Velkou hrozbou jsou v Ugandě, stejně jako kdekoliv jinde ve východní Africe, požáry. Často provází další a další mícení lesů, jindy vznikají ve stepích samovolně. Vždycky ale pro zvěř znamenají velké nebezpečí. Bylo by krásné, kdyby se i tyto volné plochy brzy zaplnily zvěří.
Dnešní cestování s kamerou v regionální televizi LTV Plus končí. Naše vysílání můžete kdykoliv zhlédnout na internetové televizi na stránkách www.ltv-plus.cz. Já se s vámi loučím a příští týden na shledanou.